Pak nebudu mět čím. Tam pak nevlezu. Teda pak, ani teď, vole. Ani kočíny tady nejsou v noci. Jdeš tam, Jirko? Ne? Ne. Proč ne? Se bojíš nebo co? Nebojím. Tu ledárna. Ale za váma Nemám máme dolní napětí. blobky. Já mám pocit, že tohle je Nechtěla jsem je publikovat. Peťo, ale Jirka. Kde je? Mouchy vlastně. Dva. Že? Já jsem neprostě ale. Holky, chcete vidět 7 malých trpaslíků? Nám bude stačit jenom jeden. Tam je všude stejně vody, ty vole. Už je to fajn. Tak tam nelezu. Vlez tam. Ani za hovno. Vidět. Neumíš plavat. Pak bych šel zpátky. Zkus to. My chceme vidět těch 7 malých trpaslíků. Raz, dva, 3, 4, 5. Ještě 2 nám chybějou. Když jsem lezl na kulatý, ale... Je. Že stalo ale za to. Stalo za to, ne? Záleží, jak je rychlá. Záleží, jak je rychlá spojka. Tak, já jsem si to zapamatoval. Už to risknout, jo? No, slibím to. Láďo, neskákej, tam málo vody. Tam radši neskákej, tam je půl metra. To neumím ani. Co? Bombu ne? Placáka. No nic není. Ček, kdybych bradavkama klouzal po ledě. Vy jste nočník se bohužel. A co? Vy jste už to stejně nepůjde. Já si půjčím tady mladou na chvíli. No, já spolu do křivy. A já vylezu v tím oblečení. Taky dobrý, co jsme tím pro pivo. Peťo, máš to? Je to tam slyšet. Že je to ten Vojkůvka? On má hemeroidy, jo. Že je to ten Vojkůvka? To bylo jodlování. Ten malíř, že je to on? Já jsem si říkal, že mě hned povědomí. Ten je prostě jak dlaždíč, ale. Já vím, ale machr ve svým oboru. To jo. Machr ve svým oboru. Třeba to bylo takhle šíří. Ale musíme brát tvůj ampér. Už stojím. Ale jenom tahle. Ježišmarja. Neměl bys dělat něco, aby se postavili jinak. To nevnímá. Neslyšíš spíš. Co? Asi ani do kamery nevleze, ta moje husina. On mě zabil. My jsme byli včera na kulatým 10, vole.